Marcel, ty jsi jednou zakladatelek Vokalízy a zároveň její hlavní pořadatelkou. Můžeš mi vysvětlit, jak to, že jsme nikde nenašli plakát, který by propagoval tuhle významnou událost, soutěžní přehlídku, snad s výjimkou tady přímo Lucerny? To mě opravdu překvapuje, protože 600 plakátů bylo dodáno. Marcela Návesníková zastupuje na Vokalíze jednoho z pořadatelů, Kulturní dům hlavního města Prahy. Dalšími jsou Český hudební fond a redakce Večerní Prahy. Ale Vokalíza zdaleka není jenom záležitostí pražskou. Koncem roku 1984 se sem už po čtvrté, tak jako každoročně, sjeli jazzoví, bluesoví a rockoví zpěváci z celé republiky. Profesionálové i amatéři. Mezi hudebními festivaly je Vokalíza ojedinělá v tom, že poskytuje velké koncertní pódium hudbě, která obvykle zní v menších klubech pro vyhraněný okruh posluchačů. Přitom tu jde především o zpěv. Jak už sám název napovídá, Vokalíza původně označuje drobnou skladbu pro cvičení hlasu. Sedí paní v tramvaje, na klíně má dorty, už ti buje potají. Maraton tří koncertních večerů ve vyprodané Lucerně, kde vystoupilo 24 solistů a souborů, zahajovala dívčí skupina s neobvyklým názvem Dybuk. Proč jdete na dnešní koncert? No tak mě to, protože mám rád rockovou muziku. Já jen tak, prostě nemám co dělat jinýho, no. Protože se nám chce. Kdyby to nestálo za to, tak bychom sem nešli. No a jsme nějaká dobrá muzika, ne? Janek Ledecký se skupinou Gentour byl pozoruhodným objevem festivalu. Sedí tam, už se nocí potácí a můry zbírá. Na prstech počítám, že v kapse zůstává už jenom díra. Chodíš i na jiný koncerty nebo jenom na ten žánr? No, chodím i na jiný, hlavně country a tak, no. Tramská prostě. No. Tak si chci trochu odpočinout od všedního života. No tak myslím, že se tady sejdou docela dobří interpreti a ten dojem z toho a ta hudba to vytvoří nějaký takový dobrý zážitek za ten celý večer. Sobotu se těším na západu, hlava se mi točí z toho dachu. Jsem totiž jediná, nejlepší z Kytína, zábava začíná. A žánrová pestrost Vokalízy? K nejlepším mezi vokálními rockovými kapelami jistě patřila skupina Pumpa. Pojďte, kdo to zná, tak trada! Teď na tebe, moje milovaná. Tvá piha na boku ještě se neskryla. Jan Spálený zase patřil k vrcholům bluesových forem zpěvu. Já myslím teď na tebe, moje milovaná. A je mi jedno, že si někde vdaná, můru nám ráno udělá z motýla. Ta můra nám byla taky předem daná. A můra je taky motýl, má milá. Počkejme na pondělok, urobím rozhodný krok. Ale až budoucí rok, prosím tě, nerob scény, teraz se neožení. A to už je přední jazzový zpěvák, nejenom v našem, ale i v evropském měřítku. Peter Lipa. Tak o rok na radnici svěží a ružolíci, hey! A siedmi trpaslíci nám budu robit svetkou a to je zatiaľ všetko. Děkujeme pekne, Bluesberg, počúvali ste Bluesberg. Jo, tak je to dobrý, tady ty Bluesberry to docela hrnou, jo, to je dobrá kapela. A hra... Je tu několik žánrů, který z nich se ti líbí nejvíc? No nevím, já mám rád jako donácku veškerou, jo, tak to je blues, rock'n'rolly a tyhle ty věci okolo, tak já jsem spokojený dneska, no. Děkuju.
Mezi diváky nacházíme i u hudebního teoretika a kritika doktora Leo Jene. Dovolte, já se posadím k vám na chvíli. V čem vy osobně vidíte přínos té hudební oblasti, kterou právě vokalíza reprezentuje? No, že vlastně se ukazuje tady méně oficiální, méně slavnostní tvář české hudby. Ta všední, jako každodenní. A všem nesmíme zapomenout, že u kolébky této muziky stály takové osobnosti, jako je E.F. Burian, vlastně první náš zpěvák jazzový, Jaroslav Ježek, Voskovec Werich a samozřejmě Vítězslav Nezval, který napsal prvé bluesové texty. Spoluzakladatelka vokalízy Jana Koupková nechyběla samozřejmě ani tentokrát. Letošní přehlídka je koncipovaná v rámci roku české hudby. Vzala si to v úvahu, když si připravovala svoje vystoupení? Ano, protože je to taková příležitost zkusit to hlavně za sebe. Abych se přiznal, že bych tak jako speciálně bral v úvahu, to říct nemůžu, ale jelikož dělám původní muziku českou řádku let, tak vlastně si myslím, že to samozřejmě do té celé atmosféry toho roku české hudby zapadá, stejně tak jako se celá řada jiných věcí. Tento rok poprvé se vokalízy zúčastnil i host ze zahraničí. Vystoupení vynikajícího polského interpreta Stanislava Sojky bylo určitě vrcholem festivalu. Tu jsem vám představil, rozhodla takto. Udělit cenu typ vokalízy skupině Pumpa. Já jsem neslyšela. Jestli je to přínos v rámci roku české hudby, tahle muzika? No, myslím, že jo. Věděli byste proč, někdo říct? Protože to je hudba dobrá, jako každá jiná hudba, ne? Jde od srdce. Proč se mě líbí? Prostě v tom je volnost. Protože má nějaký švih a rytmus se něco říká. Tato muzika se totiž nedá poslouchat, jako hlavně jazz, čili ji dávám přednost před taneční hudbou a tak dále. No já nevím proč, ale líbí se mi. Která muzika se ti teď nelíbí? Hodně tvrdý rock. A tady se hraje? No jo, no, ale nejenom. Tak já poslouchám hodně muziky od folku po jazz, přes big beat, přes vážnou muziku. Kterou muziku neposloucháš? Dechovku asi zřejmě, no ale když je dechovka dobrá, tak taky poslouchám i dechovku. Takoví byli diváci i hudba na vokalíze. Jazz, blues, rock. Prvky všech tří stylů hraje Jojo Band, který asi nejlépe charakterizuje jednotu i rozmanitost této hudby, která přestože nestojí na výsluní, má své nesporné kvality. A proto zřejmě si rok od roku vokalíza získává stále širší okruh příznivců. A pořád sám.